Čau, vítám tě u mýho novýho formátu videí, který se jmenuje Tech Brunch. Ten název je odvozený od slova technologie a brunch. Brunch je pozdní snídaně a já ty videa natáčím většinou o víkendu a většinou právě dopoledne. Chtěl jsem trošku vypadnout z mý kanceláře, z mý pracovny, kde jsem pořád zavřený, a řekl jsem si, že tenhle ten formát by mohl být docela fajn, tak uvidíme, jak vás to bude bavit. To znamená, že ty novinky, které mi v aktuálním světě technologickým přijdou důležitý nebo zajímavý, tak ty zmíním a budu si je tak trochu vybírat podle toho, co mě baví. To říkám rovnou dopředu, že nebudu tady papouškovat o firmách, které mě třeba úplně jako nezajímají, nebo technologiím, o kterých zase tolik třeba nevím, tak to se mi úplně nechce. Tohle bude pohoda. A bude to takový volný talk, klidně si to vlastně můžeš, řekl bych, pustit jako podcast. A začnu překvapivě novinkou, která možná většinu z vás zajímat nebude, ale mě fakt nadchla. A to je, že původní Red Dead Redemption míří na počítače. Já jsem dřív pracoval nějakou dobu v Replay, psal jsem recenze a jednou z těch recenzí tak byla i Red Dead Redemption 2. Takže pokud se chceš podívat na nějaký, řekněme, počátky mojí tvorby, můžeš se tam klidně mrknout, myslím si, že to má ještě někde v archivu na YouTube. Každopádně, Red Dead Redemption 2 je pro mě, jestli ne úplně nejlepší hra všech dob, tak určitě ji mám v top 3. To, co se Rockstaru tenkrát povedlo, jo, a vemte si, že to je 6 let naspátek, tuším, vyšlo Red Dead Redemption 2, a když si tu hru zahráte dneska, tak jako málo co ji překoná. Jako za mě, co se týče toho otevřeného světa, toho, jak ten svět žije, vegetace, kvalita grafiky, jako celkově vám to dá tak strašně silný zážitek, že i přesto, že třeba nemusíte patřit k úplně jako největším fanouškům westernovek, tak tohle vás jako fakt dostane, ta hra si zaslouží jako všechnu pozornost světa a jsem rád právě, že vychází ta původní jednička, protože já jsem nikdy neměl PlayStation 3, na který to původně vyšlo. Měl jsem, jako když jsem byl malý, jak jsem měl jenom počítač, což znamená, že jsem nikdy neměl možnost hrát ten původní díl. Nedávno vyšel sice i na PS-ko, na pětku a na Xbox tuším taky, ale tam byl nějaký zádrhelík, jdu se na to podívat. Jo, už vím, co to bylo. Když ta hra vyšla, což je možná třeba rok zpátky, na PlayStation 4 a 5, tak vlastně tam byl jenom 30 FPS režim, což za mě jako u hry, která je nějakých třeba 13-14 let stará, tak je za mě úplně jako obrovský fail, protože Rockstar za ní nechtěl jako málo peněz a byl tak línej, že v launchi neuvedl ani 60 FPS mod, aspoň třeba pro PS5, takže jako to byl za mě obří fail, ale každopádně teďko jsem četl, že s nějakým patchem, tak právě pro PS5, tak přidali 60 FPS mod. Každopádně na počítačích se dočkáme až 4K rozlišení při 144 FPS, máte-li na to výkonný počítač, těžko říct, jak to bude náročný, kolik tam toho přidají, jak moc budou remasterovaný textury a tak dále, pokud to bude podobný port, jako podobná kvalita portu jako na ty konzole, což bych klidně jako řekl, že jo, tak si myslím, že i jako průměrný hardware by mohl rozběhat 4K a dejme tomu třeba 80 FPS. Takže na Red Dead Redemption 1 se fakt těším a určitě si ji zahraju. Budu součástí vlastně toho balíčku, tak bude i datadisk s těma zombíkama, který jsem vlastně nějaký nikdy nehrál, stejně jako tu původní hru, takže Red Dead Redemption na PC pro mě velká věc. Teď je tady zajímavá novinka ze světa Apple. V zákulisí se totiž začíná mluvit o tom, že by Apple nemusel představovat svoje produkty každý rok, jo, což má se to týkat hlavně Apple Watch a iPadu, což v případě iPadu docela chápu. Protože iPady jsou na trhu tak dominantní a mají tak špičkový hardware, ať už se bavíme o M-kových čipech, teď poslední iPady s M4 čipama, jako zadupou do země všechny Android tablety a většinu počítačů, takže co se týče výkonu, tak tam se vůbec nemáme o čem bavit. Tandem OLED, taky špičkový displej, kvalita zpracování špičková, ceny taky špičkový, ale jako úplně chápu, že Apple nepotřebuje každý rok vydávat nový iPady, to tomu úplně rozumím. U Apple Watch ale mám trochu jiný názor, jo, protože jasně, Apple Watch jsou furt špičkový hodinky, ale rozhodně tam vidím prostor pro nějaký inovace, zejména co se týče třeba výdrže baterky, protože s novým čipem tak přichází lepší energetická efektivita, nová verze operačního systému taky bývá energeticky efektivnější, i když teďko jsem si tak jako vzpomněl, že Apple už nedává každý rok novej čip do Apple Watch, že jo? No, tak v tom případě to asi chápu.
pokud nejste schopný doručit takový inovace, abyste kvůli tomu třeba vůbec dělali keynote, jo, nerad bych se jako dočkal situace, kdyby byly oznámený Apple Watch 11 a proběhlo by to formou tiskové zprávy někde na webu s tím, že hodinky mají o půl hodiny další výdrž a o, já nevím, 0,1 palců větší displej. Takže vlastně jako zákazník nebo jako fanoušek, tak radši přistoupím na to, že nebudou některé produkty vycházet každý rok a přijdou tam nějaké inovace, pak ale je otázka, jak moc velký očekávání ale budou mít ty fanoušci, jo? Protože když nepředstavíte produkt každý rok, ale budete představovat, já nevím, Apple Watch třeba jednou za dva roky, tak je pochopitelný, že ty očekávání budou mnohem vyšší, než kdybyste vydávali každý rok jenom refreshnutý produkt, jak to dělá Apple vlastně teďko. Takže zajímavá strategie, nejsem toho ale úplně fanouškem, jo, protože pokud se budeme bavit o tom, že je to jenom iPhone, a teda iPad a vočky, tak by to teoreticky mohlo být i iPhone, protože když se podíváte na inovace mezi iPhonem 16 Pro a 15 Pro, tak vlastně se bavíme v podstatě o tom stejném, jo, jasný, umí to 4K 120, má to nový barvičky, nový fotografický tlačítko a jako další drobnosti, ale těch inovací tam jako taky není tolik, aby Apple musel každý rok dát iPhone. Jo, je to zajímavý, ale zajímavý za mě z toho jako negativního hlediska, jo, protože já jsem vždycky byl Apple fanboy, dá se říct, jo, posledních 6-7 let jsem na Androidu, ale do té doby jako vždycky si rád vyzkouším iPhone a všechno, ty produkty mám rád, ale to, kam ta firma jako směřuje, co se týče nějakých inovací, tak je za mě prostě jako špatně. A vůbec nesouhlasím vlastně s tím názorem, že iPhone je hotový produkt, vočky jsou hotový produkt, možná jo, ale vemte si, že na trhu jsou prostě jako lepší telefony než iPhone. Kdyby iPhone 16 Pro Max, třeba teďko nově představený, tak byl fakt jako top notch telefon, jakože nic lepšího není. Že tam máme nejlepší displej s nejvyšší svítivostí, nejlepší foťáky, hlavně foťáky, jo, jakože o 10 000 levnější a o půl roku starší Vivo X 100 Pro má foťáky, které jsou úplně jinde, než jsou ty iPhoneovský. Můžeme se taky bavit o systému, o Apple Intelligence, kterou má Apple vlastně za ostalou, třeba za Googlem a tak dále. On má co dohánět Google, Apple má rozhodně co dohánět. Třeba Google, třeba Samsung, třeba právě Vivo, Xiaomi a tak dále. Rychlý nabíjení tam není. Jo, jakože rozhodně iPhone není dokonalý telefon. Takže za mě by měl prostě trochu zrychlit, aby třeba úplně čirou náhodou nedopadl jako nejmenovaný finský výrobce telefonů před pár lety. Ještě taková perlička, kterou jsem zaznamenal tenhle ten víkend, respektive tenhle ten týden, a to je, že Apple natáčel zase v Česku, tentokrát ne v Praze, ale v Ústí nad Labem, což jako, to nezní úplně jako město, kde byste chtěli natáčet reklamu jako největší nebo jeden z největších korporátů světa, ale musím teda říct, že ta reklama je pěkná, je dobrá, je dobře zpracovaná a hlavně ty kulisy jsou jako, nevěřil bych, že to řeknu, ale byl jsem před měsícem v Berlíně, kam jsem měl vlakem a měl jsem přestup právě v Ústí nad Labem a mimo vlakový nádraží, tak je tam v té reklamě zaznamenaný ještě ten most Edvarda Beneše, tuším, a jako Ústí nad Labem, takhle na první dobrou, když vystoupíš z toho vlakového nádraží a jdeš, tak je to jako pěkný město. A i na tom vlakáči, krásná příroda, jsou tam prostě, jako já jsem si říkal, nejdřív jsem někde v Alpách, a ne prostě v Česku a natož v Ústí nad Labem, takže já jsem si vždycky myslel, že Ústí je taková jako díra a určitě tam budou nějaký jako bloky, úseky, kde to díra jako bude, ale docela mě to překvapilo. To město je na jako první pohled toho turisty je docela hezký. Jestli ti tenhle nový formát přijde aspoň trochu zajímavý, tu největší podporu a největší feedback, který mi můžeš dát, tak je formou lajku, odběru, obsah je zadarmo. Díky. No a poslední věc, která se týká Apple, pak už ho necháme spát, tak jsou MacBooky Pro s M4 čipama, který unikly úplně v celý svý parádě. Myslím si, že na ruský trh to bylo, tak se dostalo okolo 200 kusů. Ten MacBook si můžete normálně teď koupit přes různý marketplace, eBay a podobné srandy. Některý magazíny ho srovnávají dokonce s únikem iPhone 4, který tenkrát si nějaký borec nechal v restauraci a věděli jsme o něm úplně všechno asi pár měsíců předem to bylo určitě. Každopádně u MacBooku to není úplně tak horký, protože ten produkt se vyvíjí, jak už jsme o tom mluvili před chvílí, velmi postupně bych řekl a už vlastně 4 roky čtvrtou generací bude vypadat, dá se říct, úplně stejně. Ty změny tam probíhají pod kapotou, což znamená nový čip Apple M4 a Apple M4 Pro, s tím, že ten čip ale už známe z iPadu, takže tam úplně žádný inovace očekávat nemůžeme. Mluví se taky o tom, že základní verze by měla dostat 16 GB RAM, což pokud Apple nesledujete, tak
ano, opravdu to není standard. Opravdu se vyráběly MacBooky Pro s 8 GB pamětí a stály tuším přes 50 tisíc korun. Takže Apple si uvědomil, že tady to byl asi krok jako fakt špatným směrem, dostal za to jako brutální a oprávněný výsměch, protože u MacBooku Air, který stojí 25-30 tisíc, těch 8 giga jako jste asi ochotný zkousnout, protože Air je určený prostě pro lidi, kteří na počítači dělají úplně běžnou činnost a macOS navíc s ramkama nebo s unifikovanou pamětí, jak oni to teď nazývají, tak zachází úplně jinak než Windows, jsou mnohem šetrnější, takže těch 8 giga vám tam jako pro běžný používání stačí. Ale u Pročka, kde očekáváte už nějakou náročnější práci s editačníma programama, tak jako 8 GB je fakt výsměch. Ono vlastně tohleto pročko s těma 8 GB tak bylo určený podle mě pro lidi, kteří chtěli pročko, protože chtěli vypadat cool, že mají pročko, chtěli 120 Hz displej možná a to je asi tak jako všechno, protože pro nějakého tvůrce nebo někoho, kdo potřebuje na počítači fakt pracovat, tak 8 GB v laptopu za 50 tisíc. Nová varianta se bude taky prodávat ve verzi Space Black, která byla dřív právě exkluzivní pro modely s 18 GB RAM nebo s 18 GB RAM a víc, což taky, jo, Apple tady jako hodně tlačil na to, abyste si už připlatili, pokud chcete novou barvičku. Ta vypadá mimochodem ale fakt jako krásně, ten notebook jako v té černé je nádherný. Vlastně jako když nad tím přemýšlím, tak si z toho dělám celou dobu trošku p***l, ale ta základní verze, pokud si zachová tu cenu, tak bude vlastně docela zajímavá. Budete mít 16 GB RAM, novou barvu, nebo respektive tu jako hezčí barvu za mě a najednou ten stroj bude jako mnohem použitelnější právě díky těm ramkám. Takže za stejný prachy dostanete vlastně mnohem lepší produkt, nebo spíš produkt, který půjde používat. Dále tu novinka, která je docela jako zajímavá, teď už se můžeme bavit trochu seriózně, a to je Movie Gen od Facebooku, respektive od Mety, která ho představila někdy minulý týden a demonstrativně ukázala několik videí s tím, že se nechala slyšet, že ty nástroje tak budou, respektive ten Movie Gen, tak bude k dispozici přímo ve Facebooku a v ostatních platformách, takže je možný, že se jednou dočkáme třeba i v Messengeru. Ačkoliv si to jako vlastně úplně nedovedu představit, jo? Jenom abych to uvedl na pravou míru, tak Movie Gen je AI generátor videí. Stejně jako máte AI generátor obrázků, dneska jich je jako tuna od Midjourney přes Ideogram až po, já nevím, DALL-E prostě v ChatGPT třeba, tak dneska už je docela běžný, že pro nějaký základní obrázek, když si chcete vytvořit, tak použijete textový prompt. Už nějakou dobu ale existují generátory videí, který vlastně umí úplně to stejný, ale na základě textového promptu tak udělají video. Ty konkurence je docela spousta, myslím si, že i Microsoft má tenhle ten svůj nástroj, Meta taky, ostatní giganti taky na tom pracují. Zatím ho z pochopitelných důvodů nechtějí úplně uvolnit jako veřejnosti, protože se obávají tvorby deepfakeů, což úplně chápu, asi by se to rozmohlo ještě víc, než je to teďko, ačkoliv jako když nad tím tak přemýšlím, tak těch deepfake videí už dneska je tolik a existuje tolik programů, kde je můžete udělat, že nevím, jestli vlastně vůbec někoho chrání v dnešní době. Každopádně na začátku budu tvořit 16-vteřinový klipy a jsem na to docela zvědavý, protože generování obrázků už mě trochu omrzelo a jsem zvědavej, jak vlastně by si takovýhle nástroj vedl při generování videí, fakt úplně něčeho random, co bych si jako vymyslel. Jako na internetu je hromada ukázek a funguje to dobře, ale zase jako nezastávám ten názor, že najednou nebudu mít filmaři a videomakeri a prostě tvůrci, což rád, protože jako setkal jsem se s tímhletím názorem spoustakrát, že najednou prostě budou filmy tvořený v AI, seriály tvořený v AI, content prostě na YouTube, že bude tvořený kompletně AI a tak dále. Já si spíš myslím, že tyhle ty generátory by mohly hodně zatopit takovým těm videobankám, který nabízí stokový záběry vlastně čehokoliv, ať už chcete použít prostě záběr telefonu nebo přírody nebo prostě jako úplně čehokoliv, na co si vzpomenete, tak existují, stejně jako jsou hudební banky a fotobanky, tak jsou i videobanky. A těm by to teoreticky mohlo docela zatopit. Ale fakt si jako nemyslím, že se v dohledné době, jakože v příštích, dejme tomu 5 letech, dočkáme toho, že prostě režiséři budou žrát suchej chleba, protože všechno za ně dokonale vymyslí AI. Já si myslím, že to je jako lidská tvorba u umělé inteligence je a jako ještě hodně, hodně dlouho bude potřeba. Jako ty nástroje jsou super a jsou extrémně jako schopný a mocný, to vůbec jako nerozporuju, ale jenom si myslím, že
ještě jako dlouho bude potřeba nějaká jako ochranná ruka v podobě toho člověka, který tam dá tu kreativitu, ten nápad a tak dále, než se přesuneme do tohohle světa, jestli tam vůbec někdy dospějeme. Docela by mě zajímalo, co si o tomhle myslíte vy. Myslíte si, že AI jednou nahradí fotografy a videomakery, režiséry, herce a tak dále, anebo prostě to bude spíš jako užitečný nástroj, který vám dokáže tu práci jako zrychlit a zlepšit, ale vždycky tam bude potřeba ta lidská práce. Dejte mi vědět do komentářů. Další novinka se týká Elona Muska, respektive Tesly a novýho modelu Cybercab. Cybercab je novej autonomní taxík, o kterém Elon snil několik let a teďko se mu podařilo přetavit ten sen do reality, alespoň částečně, protože do masové výroby se má dostat až za 2 roky, má stát okolo 30 tisíc dolarů, což je jako fakt málo. Vezměte si, kdyby takovýhle auta nakoupili flotily a firmy jako Uber, Bolt a tak dále. Myslím si, že ten náklad na to auto, který pak samo jezdí, versus nějaký prostě jako řidič, který má třeba jako auto vlastní, ale furt mu musíte dávat nějaký procenta z té jízdy, tak tady, pokud to bude fungovat dobře, což je otázka, tak vidím velký špatný pro řidiče. Každopádně zase je otázka, za jak dlouho se to dostane prostě ven z Ameriky, jestli vůbec jako se Tesla nebo obecně jestli se Evropská unie vůbec jako postaví k autonomnímu řízení jinak, než se k němu staví dneska, kde vlastně máte spoustu věcí blokovaných, třeba zrovna v Tesle. Jako to auto vypadá zajímavě, je to prostě futuristický dvoumístný auto, sice moc nechápu, proč je jako dvoumístný, když je to taxík, tak prostě bych tam jako zkusil narvat ještě 2 sedačky navíc aspoň, ale chápu, je to nějaký jako designový koncept, ale vlastně jako vypadá to extrémně zajímavě a ta show zase okolo toho, co byla Elon, no prostě klasický Elon. A když už jsme u Tesly, tak ještě řeknu, že Tesla Model 3 Highland, teda ten aktuální model, tak v Česku poprvé v historii zlevnil pod 1 000 000. Tesla už několikrát, nebo respektive Tesla 3 už několikrát zlevňovala v historii, ale pod 1 000 000 nikdy nestála a společně vlastně s tím zlevněním tak se do Evropy dostala taky verze Model 3 Long Range, která má delší dojezd a vyšší výkon oproti standardní verzi. Už nějakou dobu máme samozřejmě i verzi Performance. Jenom k tomu řeknu, že ta cena mi přijde extrémně zajímavá, protože máte 979 tisíc, teďko tuším stojí Tesla, plus vždycky musíte zaplatit 25 tisíc poplatek při přebírání toho auta, takže prostě plus minus 1 000 000 teďko vyjde. To je už jako fakt zajímavá cena za auto, který je furt relativně rychlý, bavíme se o té standard range verzi, která stojí pod ten 1 000 000, ale furt tam máte zrychlení z 0 na 100 za 6,1 sekundy. Máte tam dojezd nějakých, já nevím, 400, možná 500 kilometrů a to auto jako vypadá moderně, je mnohem líp zpracovaný než předchozí trojka a má mnohem lepší podvozek. Jako celkově to auto je o level vejš než byla původní trojka. Takže jako nejsem žádný extra fanoušek elektromobilů, ani žádný jako někdo, kdo se v tom extra vyzná. Jel jsem v pár elektromobilech a vlastně vždycky jenom chvíli, ale ta cena mi přijde fakt jako zajímavá. Že když se dneska podíváte na ceny, já nevím, oktávek, která začíná na nějakých 700 tisících a je to úplně maximální holota, kde skoro vůbec nic není, tak abyste se dostali, já nevím, třeba na RSovou oktávku, která bude mít plus minus asi jako podobný zrychlení jako ta Tesla v té standardní verzi, tak jako si připlatíte minimálně 200 tisíc, nedostanete na ní státní dotaci, jako dostanete na Teslu 200 tisíc, pokud jste podnikatel. No, je to vlastně jako dost zajímavý. Ta Tesla jako jde po trhu extrémně agresivně a hrozně mě zajímá vlastně ten Model 2, který se má představit už příští rok a který má být ještě mnohem levnější. Mluví se o tom, že jako zdaní by u nás mohl stát 600 tisíc, což pokud ještě budou třeba dotace v tu dobu, no za 4 kila nový auto Tesla, nevím, zajímavý. Ale zapomněl jsem říct, že vlastně vy dostanete sice 200 tisíc státní dotaci, ale s tím, že si musíte vzít úvěr, kde samozřejmě něco přeplatíte, takže ono to ve finále není 200 tisíc, ale třeba já nevím, plásnu 120, ale furt je to dobrý. Další novinka se týká Honoru, protože do telefonu Magic V3 a Honor 200 a Honor 200 Pro tak míří funkce Circle to Search, teda v češtině zakroužkuj hledáním. Před měsícem tak zamířila i do telefonu od Xiaomi, takže konečně není tahle ta vynikající funkce exkluzivní jenom pro telefony od Samsungu a od Googlu a dostává se i vlastně postupně k čínským konkurentům. Za mě je to jedna z nejlepších funkcí Androidu, která byla jako za poslední několik let představena, protože jasně všichni sice proklamují, že jako zakroužkujete hledáním a že to je všechno jako super cool. Jasně, taky to občas použiju, když chci prostě na Instagramu si najít, já nevím, něco, co neznám, tak prostě zakroužkuju,
dostanu výsledek z Google Lens, respektive z Google obrázku a vlastně to funguje docela dobře. Ale to, co mě tam nejvíc baví, je to, že některé aplikace, které nepodporují nativní překlady anebo je mají fakt jako k***vsky špatný, vy je můžete úplně obejít a můžete ten text si nechat zobrazit v originále a pak si ho právě pomocí toho Circle to Search nechat přeložit. Jo, já pravidelně prostě čtu třeba německý tweety, kde jsou nějaký líky, telefonů, notebooku, čehokoliv, tak v Německu mají líky docela dobrý, ale já německy neumím, takže prostě doteďka jsem to musel řešit tak, když jsem byl třeba na telefonu, že jsem to musel manuálně přepisovat, protože ještě Twitter je tak stupidní, že nepodporuje kopírování těch tweetů napřímo, takže když se chcete fakt něco dozvědět, tak si to musíte ručně přeložit. Ale právě to zakroužkuj hledáním, tak umožňuje to, že jenom podržíte prst na spodní straně obrazovky, dole se vám objeví ikonka s možností překladu a můžete přeložit a boom, a je to jako otázka půl vteřiny a máte celou tu stránku, kam vidíte, máte přeloženou, takže za mě úplně jako báječná věc a jsem rád, že se dostává i na další telefony. A poslední novinka, která podle mýho je taky dost jako velká a zajímavá, tak je, že Samsung konečně aspoň jako částečně odhalil One UI 7 nadstavbu, která bude postavená okolo Androidu 15. Já jsem upřímně čekal, že Samsung bude mezi prvníma, kdo představí vlastně svoji nadstavbu postavenou na Androidu 15, protože minulý rok tomu tak bylo, ale letos šli na to vlastně úplně jinou strategií, protože One UI 7 bude kompletně překopaná nadstavba a to prej jak jako kódově, tak i vzhledem. Hodně se podobá, co jsem viděl nějaký jako líky a první videa, tak se podobá iOS 18. Nejsem úplně největším fanouškem toho nového vzhledu, ale vlastně jako ten systém jako celek působí fakt jako ultra promakaně. Ono už, když se podíváte na dnešní One UI 6, 6.1, 6.1.1, jako ty nové verze, tak je to extrémně rychlej systém. A to One UI 7 to posouvá ještě jako o level výš. Jestli doteďka vládly vlastně jako plynulosti telefony od OnePlus a třeba od Google Pixely, tak myslím si, že Samsung je už v lednu, kdy bude představená řada S25 a vedle ní právě nový systém, takže Samsung jako přejede úplně na plný čáře. Ono si vždycky říkáte, že už ty telefony nemůžou být plynulejší a pak ty vývojáři udělají zase nějakou další magii, nějaký další zázrak a jako vypadá to neskutečně, jakože jestli se v dohledné době fakt na něco jako hodně těším, tak je to určitě právě One UI 7. No a tady skončíme. Co? To byl pilotní díl Tech Branche. Budu rád za vaši zpětnou vazbu, jsem zvědavý, jak se vám to bude nebo nebude líbit. Vlastně ani nevím, jestli to vyjde, ale jestli to vidíte, tak to vyšlo. Jsem rád, že jste to dokoukali až sem, budu moc rád za jakoukoliv podporu, za jakýkoliv komentář, můžeme se spolu pobavit o těch tématech, který jsem tady dneska probíral a dejte like, dejte odběr a budu se na vás těšit zase příště. Čau!